Lidová zábava, veselí a víno vždy neodmyslitelně patřili k sobě. Zvláště v období masopustu, neboli ostatků, je toto spojení umocněno. Právě v neděli na ostatky jste mohli ochutnat to nejlepší, co nabízejí vinice ve Velkých Němčicích a jejich okolí. Já vás všechny vítám na 57. ročníku výstavy vín ve Velkých Němčicích. Chtěl bych samozřejmě poděkovat zahrádkářům a vinařům velkoněmčickým za to, že nám tady to prostředí krásně připravili pod vedením svého předsedy, toho musím zmínit, Františka Šabaty, samozřejmě všech členů a v podstatě i všech návštěvníků, kteří to svou přítomností nazdobili tady. Jak říkám, je to 57. ročník bez přerušení. Zúčastňuje se ho zhruba tak nějak kolem 600 lidí. Věřím tomu, že se tady všem návštěvníkům bude ve Velkých Němčicích v tomto sále kulturního domu líbit. No a samozřejmě těším se na další návštěvu příštím roce. K vínu rozhodně patří dobrá hudba a ani ve Velkých Němčicích tomu nebylo jinak. Dobrou náladu podpořila cymbálová muzika Lália, se kterou si návštěvníci také s chutí zaspívali. Já jsem, prosím, tady nejstarší žena. A účastníte se pravidelně výstavy? Rok už tu tady po 57. Ale sama, protože můj se dívá na mě už z vrchu, 18 roku. Já vám můžu říct upřímně, že mě vždycky někdo něco nalil, takže já nevím co. Vlašský Riesling naposledy, ale výborný. Já jsem před chvilkou došel, takže jsem začal pít vlašáky a nejlepší vlašák Ladě Frankovýho mladšího. Zatím to je vlašák podle mě Augusta. Proč sem rád chodíte? Protože jsem místní a je tady asi velký výběr vín. Sami tady dáváme víno, takže to už taká asi povinnost sem přijít. Jaká vína preferujete? Jaká vám nejvíce chutnají? Osobně asi červená a taková spíš tvrdší, suší. Tak obecně proč semka, si myslím, většina lidí chodí samozřejmě víno. Víno je, si myslím, taková záminka. Hlavní je samozřejmě, že se tady potkáme jako fakt všichni, kdo se normálně nepotkáme v hospodě. K vinařům z Velkých Němčic má dlouhodobě blízký vztah také senátor Jan Hajda. Jehož nejoblíbenější odrůdou ze zdejších vinic je Riesling Kolínský. Pravidelně se zúčastňuji, vždycky dávám někomu z těch němčických vinařů nějakou cenu a cítím se tady mezi nimi dobře a myslím si, že dělají velice dobrou práci pro propagaci moravských vín. K vinařům a vínu z Velkých Němčic má velmi dobrý vztah, protože ještě v mládí jsem tady vyrůstal v sousední vesnici, navštěvovali jsme se jak po sportovní stránce, taky jsem se chodil na první výstavy a seznámil jsem se zde s dobrými víny. Podpora vinařů je obecně důležitá, protože vinaři se starají o krajinu, dávají tomu obrovské úsilí a víno je velice těžce vydřená plodina a zaslouží si v rámci toho, aby bylo prodáváno a aby vinaři se nám nadále starali o přírodu. Dalšímu ročníku vína bych popřál, aby byl minimálně tak kvalitní jako v roce 2016, aby byla dobrá kvalita, dobrá cukernatost a vinařům, aby se víno i hrozně dobře prodávali. Návštěvníci výstavy se pravidelně těší na ta nejlepší vína, která jim zdejší kraj nabízí. Pravidelnosti už celých 57 let zaručují sami pořadatelé, kteří nevynechali jediný rok, aby v neděli na ostatky mohli potěšit všechny milovníky dobrého vína. Snažíme se dodržet tradici, kterou nám začali nebo předali naši dědové, otcové a podobně. Termín výstavy se mění podle Velikonoc, která na období nedělí ostatku a je to 6 týdnů od Velikonoc zpátky. Vzorku letos bylo 876, je to takový průměr vzorku, který dostáváme nebo obdržíme od vinařů, malovinařů a ostatních firem na tyto výstavy u nás pořádané. Samozřejmě nejvíc bylo vín z ročníku 2016, jak bílých, tak i červených, ale dodávají vinaři i ročníky starší, to znamená i 2011, 2010. 2016 je jeden z ročníků, který se vydařil, počasí bylo pěkný, bylo
příznivé taky srážky dešťové, takže to vyšlo pěkně, ty vína jsou opravdu pěkná zajímavá. Součástí programu samozřejmě bylo předávání cen v jednotlivých kategoriích. Máme to jak pro místní, tak pro vinaře z okolních vesnic a je to zhruba tak půl na půl dodanými vzorky, jak našimi, tak z okolních vesnic. Šampiony dnešní výstavy vín, vína ročníku mladých, to znamená roku 2016, za víno rulanské šedé Prokeš Kamil z Velkých Němčic, za víno červené Cabernet Sauvignon Vojtich Petr z Velkých Němčic, vína starších ročníků Najburské ročník 2015 pan Mačka Ladislav Žežabčic a Merlot starší ročník barikové pana Roska Kamila z Nosislavy. Jinak ve všech odrůdách zastoupených pěti a více vzorků vyhlašujeme vítěze odrůd, to znamená pro vína mladá i pro vína starších ročníků. Návštěvníci výstavy mohli ochutnat 876 vzorků, takže vybrat si to své nejoblíbenější nebyla jednoduchá záležitost. Na závěr reportáže vám tedy ještě prozradíme, jaké odrůdy jsou pro Velké Němčice typické. Jedna z typických odrůd Velkých Němčic je Millertu, Gau, Velklinské zelené, Riesling, Rýnský, z červených, Svatovavřinecké, poslední dobou Zweigle.